What's up, je to dalšího videa. Dneska tady jsem s Gabrem. Ahoj, zdravím všechny gamerovce a gamerovkyně. A rozhodl jsem se, že gamera dneska potrápím pár wallridy. Jsem zvědavý, co to bude, ty kulišáku. Hrál jsi někdy wallride mapu v GTAčku? Nehrál právě. Je to pro mě úplná novinka, takže jsem zvědavý samozřejmě, co to je, jak to vypadá. No, tak si vyber pečlivě svoji motorku. Jako doporučím ti, aby ses nebral čtyřkolku. Ale více to je nejlepší? Ani... Ne, tu si právě neber. Ale více ani asi si můžeš vzít jinak cokoliv. I když možná čtyřkolka půjde taky. Těžko říct. No, já to nechám na tobě. Čtyřkolku asi brát nebudu teda. Hoď tam ready a jdem na to. Já jsem ready. Já taky. Tak sedíme si. Počkej, musíš dát ještě víc ready. Jo, tak počkej, tak se to se vsadíme, dobře. Tak vidíme, já si vsadím, jako... 9700 na mě. Ready to play. To na sebe nesadil až tak moc. No, tak teď nejde víc. Deset. O, tak... těch 300 navíc. Tak, já jsem zjednou na tuhle mapu. Vypadá nebezpečně? S tou růžovou motorkou totálně. Jo, a tady mám teďka jako věd. O, počká, co se tady má dělat? Já si úplně nejsem jistý, co máme dělat, Gabre. Já bych řekl, že asi vyskočit nahoru, jet později. Jo, a vidíš ty šipky, co máme všude na stranách? Jak to, že jdeš po té zdi? Au! No, o tom je právě tato ta mapa. Zvládnu to? Nebo ještě ne? Pojď zkus to. Já na to budu koukat. Jo, přesně, sem se musíš dostat, akorát. Jo. Počkej na mě, já jsem jenom ťukl. Jo, dobrý. A spadl jsi? Ťukl o zeď, no a spadl. Tyjo, ty jsi to přeletěl ještě líp jak já. Počkej, já jedu za tebou. Jsem na tebe tak hezky čekal a ty očividně víš, o co jde. To víš. Počkej. Teď se to hraju poprvý, tohle. Ale jsi profesionál, že jo? Jsem gamer. Ne. Stěna, dobrý. Jo, zatím, ne, zatím, jo, už jsem se rozdělil, jo, jde mi to. No jako zatím jo, ale tohle co není zatím tak těžká mapa. To bych chtěl něco složitějšího, no, ne? No, já teďka nevím, kam mám jet. Tady po baráku? Jo, tady je jump. Jo, tady. Oho. O ne, já jsem to přeskočil úplně. Ty jsi to přelíš? Já jsem myslel, že letíme víc doprava a sletěl jsem úplně pryč. Já se zatím držím, ty jo. Dobrý. Oh. Počkat, máme je tady. Ty jo, dobře, já tady dolů. Já už to vidím. Jo, tady už je finish a další kolo. Jo, počkej, jo, zase success, dobrý. Ty zmetku. Jo, já tak jsem teď... byl málo rozjetej. Ne. Tak se vrátím zpět, jo, f. Ne, Gabe, prosím, ne, počkej. Ne. Aha, mě to hodilo už dál? Hustě. Já nevím, jak jsem se sem dostal, ale už jsem na druhém checkpointu. Dobrý. Ty parchante. Já už jsem na druhém checkpointu, jo, tak samozřejmě. Počkat. Jo, super. Pro mě to je jednoduchý, že jo. Protože jsem taky gamer. Já už jsem taky na budově. Právě jsem spadl dolů. Dobrý, žiju. Tohle je taková jednoduchá mapa, taková jako pohodová celkem. Ale mám připravený ještě další. Ještě další. Nevíš, kolik jsem dal kol? Teďka jsme dali první, ne? Jop. Teď máme zatím první. Naštěstí to je kratoučká mapa. Ale tak jako stejně, i když to je krátká mapa, tak jsem tě prostě porazil. Chápeš? No počkej, tak hraju tu poprvý jako, ještě jsi nevyhrál, takže zase se uklidíme. To jakože zatím ne, ale víceméně už skoro jo. Jo, kolo 3 ze 3, tohle je poslední kolo. Já mám umím tak dobře řídit. Jedu. Yes! Jo, já jsem se sem dostal úplně jak pán. Počkat, jak wrong way? Jak špatná cesta? Ty už jsi přede mnou? Aha, já jsem nevzal tady checkpoint. Super. Paráda. Klidu momenta, já tě ještě předženu. Já jsem nevěděl, že wallride s motorkama je tak jednoduchý.
To jako... Tohle že je jednoduchý? No to je úplně jednoduchý, víš jak to je těžký s autama. Ale prosím tě. No tak počkej, jak si dáme další mapu wallriding s autama hezky. Uvidíme, jak ti to půjde, gameři. Uvidíme. A do cíle se blíží... Ment! To už asi nestíháš, kámo. Už teďka asi ne. Teďka jsem teprve vyjel na ten první checkpoint, no. Jako fakt? U toho no, teďka třetí kolo. No jo, amatér, to říkám. Prostě... Takhle to nejde, ale... gamere. Možná si vyhrál tuhle, ale další už. Jsem tě nechal teď, víš? Jo, jo, jasný. Tada! Jsem v cíli. Já to mám tak jako dojet, jo. No. Já ty tě sleduju. Díváš? Jo, jo, sleduju tě. Jak jezdím, krásně, tak sleduju, jo. Sleduješ? Sleduju díváš tě. Se teda, jo? Ale sleduju. Koukej. Jo. to úplně nevyšlo, gamere. Ale jo, dobrý. Tak koukej tuhle, koukej. Hele, 4 vteřiny. 3, 2, 1. Konec. No, jako. Ty máš padák, viděl jsi to? Ty jsi začal plachtit padákem, ale nestihl si ho otevřít. Jseš připravený na wallride s autem, Gabe, ne? Jsem připravený. Tak si vyber auto. Výběr nechám asi na tobě, tady by to mělo být asi úplně jedno. Já si vezmu třeba tohle. Já jsem teďka jinou barvu. Já se na sebe vsadím zase 97. A ready to play. Jo. Teď poznáš, co to znamená wallride a co to znamená chtít zabít tvůrce mapy. Takže jako i neškodný závodek, jo? No. Co to je? To byl můj povedený start. Ty máš. Ty jo. Wow, cože? Kámo, já někam letím, vůbec nevím kam. Ne! Já si to celý přeletěl. Já jsem se vůbec netrefil. Hele, já padám do bazénu. Ne, trefil ses tam nebo ne? Těsně vedle bazénu. Takže ses tam taky netrefil. Jo, jsem v bazénu teď. OK, beru to jako ne. Tam jako není úplně... Nechá se trefit, jakoby... Yes, jsem tam. Stačí, když se dotkneš aspoň toho waypointu a počítá se to. Já chci vidět... Já ho hlavně nevidím vůbec. Jo, tady. Tady, jo, tady. Ty tam budeš, ty tam bude. Ne, tak ne. Tak já pojedu pozdě teď, ok. Já tyjo, tady asi počkám, protože chci vidět, jak uděláš tohle z toho. Skoro! Trošičku někam jinam, ale skoro, už se blížíš, gamere. A ne. No. Já jsem zvědavý, jak dám tohle z toho. Wow. Tady se ale pitomně projíždí, oh, jako... Oh shit! No ono, počkej, jak pitomí je to, co bude za chvíli před tebou. Tohle mám jako... Projet. Vždyť to se mi to moje auto ani... Jo, rozjede, dobrý. Ty cože, ty to dáš? Ty jsi to dal? Doro. Ne. Už padám dolů. Jasně vedle checkpointu jsem dopadl. Yes, ne, ono to je dvojitý! Ne! No právě. Ne! Počkat, to nej tak jednoduchý, jak jsem si myslel. Jo. Ty jsi to dal? Ty jsi to dal? Kdybys viděl, co jsem udělal, nedal, ale... Já jsem tam zaparkoval úplně někde jinde. Já jsi to dám na first person. Yes, to je daleko lepší, dej jsi to na first person. Oh yeah! Person, jo, mám to. No, to je právě jednoduchý. Nemáš úplně divnou kameru, já jsem to s first person dal hned. A už jedu. Já jsem to možná taky dal. Jo, dal. Fakt? Jo. Ale fakt to zkus pak příští kolo s tím first person. Jsem to udělal, no. Že to je lepší. Jo, ono, jako ono aspoň vidíš kam jedeš. Sebe. Jo, právě. Přesně. Okej, okay, teď už tě jenom ujet a znovu vyhrát a easy.
Tohle to bylo jednoduchý, to chce nějaký tady těžší, jenom vole. Jedno kolo? Ne, zase tři. Jsi blázen? Ale já nevím, co nás tady čeká, já jsem to zapomněl přednastavit, takže budeme muset zvládnout tři wallridy. Jako, tobě nestačí jednou? Ne. Já chci pořád, Kejmre. Jo, kde seš? Tady je prostě jenom jedno velký kolo a jede to zase asi k tamtomu. K tomu loopu. Aha, to bylo jenom jedno kolo. Easy. Jenom jedno. Tak to bylo jako jednoduchou. Mi tady lžeš, já si tady hraju. Stíhneš to dojet? Ne. Jako ten sloup tam nebyl před chvílí. Jo, jasně, on se tam prostě vyrost. Ne, no jo, to se stane od někdy prostě. Že prostě vyroste před váma sloup, vyroste no. Sloup a jste v háji, že jo, to je... U někoho rostou stromy, u někoho sloupy, to je prostě běžný, to se stává. Ne, ale fakt, on tam normálně kámo vyrost. Jo, on tam jo, nebyl předtím. Fakt, Gamer, jo, já ti věřím. Tak jo, mente, jdeme na to. Měla by to být nějak jako šílená super rampa. A podle obrázku to vypadalo jako fakt hustě. Ty jsi spadl teď jo, dolů. Jo, ty jsi taky spadnul. Ne, to ty jsi spadl. Jo, tak my se asi vidíme vzájemně. Dobře, já se zase vsadím. Ne, to je jedno, ty jsi spadl v pohodě, ne, jo. Ne, ne. Řešit to nemusíme, zbytečně. Jo, prostě jsi spadl, stane když se, ty chápu. Dám na tebe, tak padáš. Jako ten můj sloup, rozumím, jo. A pak se podívej na mě. No jo, ty plaveš. Ty taky. Ne. Já sedím jak frajer, teda stojím. Hoď tam ready. Ready. A už sázet nebudu. Ne, škoda. Tak pojď. Tak se ukáž. Prej máme pomalu najet na tu rampu, jo? Že nemáme rychle sjet. Máme rychle sjet? Ne. A no jo, Gamere. Asi nevím. Díváš se na mě. Já jedu přímo za tebou. Tak sleduj kámo, takhle to sjíždí borci, jo? Já bez tím jedu dolů. Ne koukej, já to couval, chápeš? Já nemůžu brzdit, Gamere. Počkej, já jsem couval celou dobu, ještě. Já nemůžu brzdit. Nebo potom jak jsem dopadl, tak jsem začal couvat, takhle. Já skáču. Přežil jsem, mám počkat dole. Jo, počkej, za chvilku tam budu já. Tak pojď. Ty kráso, krásně jsem dopad. Vidíš a jdem. Tam? Vidíš no mě? Jo, vidím. Jsi přímo za mnou. Já vůbec nevím, jak je tohle to dlouhý. Tak kde jsi, Game Day? Mohl bys si zastavit na chvíli. Jo? Ne, to už stačí. Stůj, zastav se. Moment. Ahoj. To jsme se nedomluvili. Ne! Čau. Počkej, stůj. Přibrzdi. Gamere, přibrzdi, nikam. Jo, dobrý. Mente? Jo? Mám pro tebe něco zelenýho. Jo? Tak mi to dáš v cíli. Ty zmetku. Ale koukej, co ještě udělám, op. Ne, tak nic, tak jsem... Já jsem chtěl dát nějaký triček pro efekt, a ono nic. Ale jo, no tak zase si jel víc hashtag pro efekt, to se musí nechat. Jo, tak hlavně ten začátek, že jo, ten byl takový hodně efektový. Ten byl hodně pro efekt. Tak jo, tohle to bude asi všechno pro dnešní GTAčko. Já jsem rád, že jsem si s Gamerem zahrál pár map a párkrát jsem vyhrál. Jo. Třeba příště bysme vyhrál. Ne, teda, na to ne, já bych se na to zahrál, jo. Tak příště to třeba vyhraješ, já si myslím, že to ale bylo dobrý. A pokud se vám to taky líbilo, můžete dát like, můžete napsat něco do komentů. My to končíme tady u stromečku a uvidíme se zase příště. Takže se mějte hezky a čau. Mějte se hezky, ahoj.